Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou 3 plný čtverec a začneme prvním cvičením. Otvírám první cvičení a vy čtete zadání. Tak nejdříve vy samostatně. Já pro kontrolu. Přečti, počítej a napiš. Tak, co máme číst? No, číst tady máme ta znázornění, počítat asi kolik je dohromady prázdných a plných koleček a máme to zapsat do připraveného příkladu. Tak se do toho pustíme. Vidím tady jedno prázdné kolečko a jedno plné kolečko. Čili kolik koleček tady mám dohromady? Doplním příklad. Jedno prázdné kolečko a vždycky přidáváme plná kolečka. Jedno plné kolečko a výsledek je tady již dopsaný je rovná se dvě kolečka. Tak další příklad. Dvě prázdná kolečka a jedno plné. Co nám tady chybí na dopsání? Dvě, tak to tady už mám. Znamenko pro sčítání a Tady to jedno plné kolečko rovná se 3. Nic obtížného, že jo? Tak se puste samostatně do druhého sloupečku, na chvíličku si přerušte video, video a doplňte to. Tak už to máte, tak tady jedno prázdné a dvě plná kolečka, kolik máme dohromady. Jedno prázdné kolečko a Dvě plná kolečka rovná se 3, 1, 2, 3, ano, správně. No a tady doplníme skoro celý příklad. Jedno prázdné kolečko a jedno plné kolečko rovná se dvě kolečka. Pro jistotu ještě řešení, tak tady to máme jasně, dobře, a tady jsme to doplnili také správně. No, začínáme se učit psát příklady na sčítání. A myslím, že nám to jde.